Tak jo, tyhle ty všechny věci jsme vylovili magnetem, akorát ten první díl, to jsme vylovili asi 5 nebo 6 věcí a prostě to bylo fake, takže ty věci nemáme, protože to bylo fake. A ještě 2 věci jsme vylovili, tady někde máte screenshoty těch fotek, co to přesně bylo za předměty. A Luky, vem si to tady k sobě a budeme postupně ukazovat, co jsme vytáhli. Ukaž to tam jakoby podrobně potom na tu kameru, takže můžeš rovnou první věc. Tady máme, nevím, hezkou tyč. Tyč, ano, takhle to vypadá nějak tak, takže tady to položíme jako další, tak to jsme vylovili s Lukášem, tak to je velký hřebík. Extrémně velký, to jste mohli vidět v nějakém videu, tady takhle. Tak další, tady máme tady pružinu nějakou. Tak, jako další, tady máme náš úplně první úlovek, který byl fakt jako real, bez nějakých jako kamínků, ano. Takže ukaž to. To jsme vylovili vlastně s Kubou, takhle to vypadá. Tak, takhle. Tady potom další věc, to jsme vylovili tady v rybníčku, před nějakýma tady to má dvouma, třema měsícema. Tady to má ty pruhy, takže to byl nějaký žroub. Nevím, teď. Tak, jako další, tady máme opět úplně stejný tohle, to jsme vylovili na stejných místech. Jako další, tady máme úplně stejný tohle, úplně další, skoro stejný místo. Potom tady máme nějaký kámen, ten jsme prostě vzali. Tohle ta věc, to není vylovený z rybníku, šli jsme se jen tak jako zaskoušet s kámošem, no to už jsem povídal ten příběh a tak trošku jsme našli na silnici tohle, takže i hned se pasovalo. No a poslední věc, tady máme takovejhle kastrůlek. Tady to jsme vylovili. Tady to jsme vylovili, přesně jak takhle to vypadá. Takže tak. Ještě jednou vám tady sem střihnu, nebo prostě v průběhu tohle z toho videa, tady máte ty 2 fotky, jak vypadaly ty 2 předměty, které ale nemáme doma, takže zatím. Jo lidi, přesně s tímhle balonem teď budeme hrát fotbal, takže jdem na to. To byla dobrá. Udej mi to a... Mám tady 2 balony a budou 2 zápasy. Ten první bude s tímhle balónem a ten druhý bude s tímhle balónem. Budeme hrát proti sobě a kdo dá první gol, tak ten vyhrál, takže to bude vždycky 1-0 buď pro Lukáše nebo pro mě. A když ten první třeba vyhraje Lukáš a ten druhý vyhraju já, tak si dáme ještě potom rozstřel a... ten, kdo vyhrál v tom prvním zápase, si bude moct vybrat, jaký chce na to finále. Když to bude 1-1, když vyhrajeme oba dva, tak ten, co vyhraje první, si bude moct vybrat, jaký chce míč na to finále. Tak jo, už tady máme takhle brány a první zápas bude mít míč jako první Lukáš, takže tak pojď Luky, teď.
jdem na druhý zápas. Tak jo, teď hrajeme s tímhle míčem a balon mám já, tak jdeme na to. Teď. Počkej, už teď už mám já. Celkově vyhrál na oba dva zápasy 1-0. Tak jo, jsme na dni dětí a já jsem skončil první, plnili jsme 12 úkolů, já jsem skončil první, mám tohle sto a tenhle ten míček a Lukáš skončil třetí a má tyhle ty věci a já mám taky ty lízátka, ale to jsem dal Nikče, takže já jsem skončil první a Luky třetí na dětském dni. Yes, plnili jsme 12 úkolů. Takže Luky teda skončil třetí a já první, takže tady mám ty svoje věci, takže si jdeme rozbalit. Takže tenhle ten míček byl teda už takhle. No a teď tady máme tenhle ten řetízek. A už jsem rozbalil ten řetízek. A ještě tady tu tušku. Nikča vyhrála tohle. Jedině, že ten měl tam ty lahráče, víš? David. Já si tam jenom dával. Mě to stačí. Kdyby nám mohli slyšet. Slyšíte? Tak hřmí. Takže menší story time, co se tam vlastně dělo. No, takže tam bylo nějakých 12 úkolů, disciplín a my jsme je splnili. Lukáš byl teda třetí z těch větších a já z těch větších a já jsem byl první z těch větších. Střílili jsme tam ze vzduchovky, myslím, že to byla. No samozřejmě, jak mě znáte, já jsem netrfil ani jedno, Lukáš trfil jedno. Jo, a potom tam byla Pěna jo. A Nikča byla, Nikču to nevinně, obhodilo ta Pěna, takže se musel jít domů. Pršelo. A začalo pršet, takže tam byla voda od hasičů, takže tam stříkali hasiči. A prostě jsme se tam klouzali do té Pěny, takže... Jsme byli trošičku mokrý, fakt trošičku do Pěny. Včera tady tu hodinu, tady bylo sluníčko, byla krásně suchá tráva a kopal jsem tady fotbal a byl jsem tady v tričku, možná i chvilku bez trika.